Dámy a pánové, přeju vám všem krásný pátek. Pojďme se znova společně podívat na reset shopu. Než se nám shop resetne, tak mám tady další otázky od vás, které jste psali pod minulej shop. Pojďme to projít. Maty se ptá, uh, bude v shopu Travis Scott? Rychlá odpověď. Aktuálně to vypadá, že Travis Scott se jen tak ne, nevrátí do shopu. Už to jsou čtyři roky, čtyři roky co ho nevrátili. Uh, máme líknuté festival sezony, kde Travis Scott není. Takže jestli někdo z vás čeká na Travis... Travis nemá to aktuálně cenu, možná až třeba dostane LEGO variantu nebo nějaký update, ale aktuálně to není na pořadu dne. A druhá otázka od Ronalda. Paju si, kdy se vrátí psychobandit, tady je dobrá a jednoduchá odpověď. 8. srpna, což znamená v sezóně 3 v létě, vychází nový Borderlands film, takže je možný, že s tím filmem vrátějí psychobandita do shopu a třeba k tomu dostaneme i nějakou novou spolupráci. Uvidíme. Pište další otázky, zase ty nejlajkovanější zmíním v, v dalším shop videu. Mimochodem dneska je nový update, takže očekávejte video na hlavním kanále, kde si projdeme uh, update té asety LEGO skinu, které se mohou vrátit do shopu plus spolupráce. Takže odpoledne mrkněte, jestli vás tohle to konkrétně zajímá. Uh, jsem zvědavej, co se nám vrátí do shopu, tam si to projdeme. Máme tady halloweenský bundle. Už mají LEGO varianty, oba dva skiny, pikek za 800, pikek za 800, pikek si nemají bundle, nemají. Pojďme dál, máme další bundle. Burnout. Tak skiny, asi vás zajímá cena. Kolik to je? 2000 za všechno, OK. Mimochodem shop, Odpoledne bude resetovaný, nebo resetovaný. Minimálně nám přidají nové Star Wars skiny, a měly by se vrátit i, i asi staré Star Wars skiny, ty, které byly na uh, patch notes listu. Takže očekávejte Star Wars po updateu odpoledne. A uh, nové auto je toho fakt hodně. No, vypadá, že shop bude takové, jaké je. Myslím, myslím si, že jsou ještě nové gem tracky. A uh, kde jsou gem tracky? Já jsem je Ne, tady nejsou jam tracky. Nebudu kvůli tomu restartovat Fortnite, prostě odpoledne očekávejte velkou celkem změnu v shopu. Vyjde nám i Lego Pass, díky moc, že budete cokoliv dneska pořizovat ze Star Wars na Support Creator Code Paju 4. A zítra se uvidíme u dalšího shopu. Zatím ahoj.